Krásné ráno, krásné dopoledne, odpoledne, večer, kdykoliv nás posloucháte. Vítáme vás u dalšího dílu Timmy Talks. Moje jméno je Adéla, budu dnešní díl moderovat. A se mnou tady ve studiu jsou i dva hosté. Můžete se představit. Tak ahoj, já jsem Kačka z týmu Kámos. Já jsem Honza. Ahoj. A my tady dneska Kačku s Honzíkem máme proto, protože vyjeli do Finska na něco, čemu se u nás v týmu říká learning circus, takže to není dovolená, je to o tom jet někam načerpat jejich know-how, načerpat to, jak to tam prostě dělají oni, co dělají lépe, co dělají možná i hůř než my tady a oni nám předají tyto jejich zkušenosti. Dobře. Tak jdeme na to. Mě by teda zajímalo ještě kromě toho, co jsem tady velmi jako rychle nabrýfovala, co je vlastně learning circus, tak proč jsme vůbec jeli do toho Finska? Jaká byla třeba i vaše osobní motivace? Tak jak asi všichni víme, tak Timmy pochází z Finska, takže vlastně už dlouho jsme mluvili o tom, že bychom se chtěli podívat, jak to dělají v té naší matčině škole v Timmy Vivaskile, takže když se vlastně naskytla příležitost takhle vycestovat, tak jsme neváhali. Šli jsme do toho. Je to tak. Ještě u mě byla motivace, že nikdy jsem nebyl v takovýhle severské zemi během zimy, tak jsem si říkal, jaký to tam bude extrém. Takže i tak. A užít si to samozřejmě tady s kamarádama, týmbrenérama a z našeho týmu konkrétně s Kámosema. Mm-hmm. A jak se tam vůbec jelo? To je zajímavé. No. To bych řekla, že je specifikum právě toho learning cirkusu, když se nesmí používat letadlo. Takže holky, co to organizovali, vlastně Zuzka s Barčou, tak hledali dost kreativní cesty, jak se tam dostat. A jeli jsme autobusem 37 hodin. Bylo to... Nejen autobusem. Nejen autobusem. Vystřídali jsme vlastně ještě trajekt a vlak, ale celková cesta trvala 37 hodin. Jako jenom tam. Mm-hmm. Bohužel. Jo. Bohužel jenom tam. Bylo to opravdu záživné. A jo, člověk se to jednou zkusí, nicméně už bych tam asi znovu letěl. Opravdě. Ale chtěli jsme si odškrtnout ten bodík, že jsme splnili ten Timmy Race. Takže jo, stálo to za to. No, já jako musím říct, že to má i něco do sebe, takhle je takovou dlouhou dobu. Protože když bychom letěli, takže jo, člověk letí jak dlouho? 2 hodiny do toho Finska. Prostě vystoupí a je tam. Ale takhle těch 37 hodin, tak člověk si toho pak mnohem víc váží, že už je konečně na tom místě, že jo, projde si takovýma fázema během té cesty, že vlastně je to pak jako úplná odměna být konečně na místě a užívat si to. Jsem mohla udělat jeden prostě samostatný podcast, jenom typy a triky, jak přežít 37 hodin v autobuse. Mě se tak napadlo. Typy a triky, nedělejte to. To je asi nejlepší typ. Takže. Ne, tak Hans to hodně schazuje, ale mně to jako nepřišlo zase tak strašný. Popravdě myslela jsem si, že to bude mnohem horší. Mm-hmm. Jak člověk, že ho jede přes noc, tak si dá takových 12 hodinek, nějaký spánek nebo aspoň snahu o spánek. A než se naděje, tak je na trajektu a na trajektu je to super, to jsme si užili všichni podle mě. Tak myslím, že je jasný, koho si do toho speciálního dílu pozveme. Honzík to nebude. Ne, tak trajekt byl super, jenom já v autobusech špatně spím a celkově v dopravních prostředkách a bylo to prostě jako dlouhý, ale zase na druhou stranu, když tam jdete s partou lidí a je tam sranda a tu cestu se jako během to vlastně bavíte a zase koukáte se po té krajině, tak něco to do sebe má, jenom už to bylo takový pak dlouhý, no, člověk je samozřejmě spocený bez prchy 37 hodin, trošku tam živoří, začnou docházet řízky od maminky, naštěstí teda holky, co to organizovali, najednou vytáhli řízky, co udělali sami, tak to bylo takový příjemný zpestření to. Bylo parádní. Mm-hmm. Ty řízky to zachránili. Když říkáš s partou lidí, kolik vás vlastně jelo dohromady nakonec? Jelo nás 23 s tím, že ve Flixbusu nás bylo podle mě 18 a někteří pak dorazili jako extra právě tím letadlem. Slabší jedinci. Slabší jedinci, ano. Ale teda autobus byl narvaný, což jsme jako nikdo nečekal. Já jsem si říkala, kdo by absolvoval takovou cestu. Ale fakt normálně narvaný autobus. Až jsme s tím měli jako trošku problémy, že jsme se chtěli roztáhnout každý na svoji sedačku. Neexistovalo. Obzvlášť Stalinu tam to přistoupilo. A a jak se vůbec jako organizuje takováhle cesta s tolika lidma? To muselo být jako hrozně zmatečný, ne? Nenechali jste nikde nikoho? Nenechali, my jsme dokonce v jednu chvíli jsme měli takový to, že jsme říkali, že já jsem jako 1, 2, 3, 4. To... Jak ve školce. Pak když někdo chyba, tak už jsem byl trošku naštvaný, jak jsem to prostě někde to vykřik, ale
Já se přiznám, já jsem nebyl organizátor, byly to holky od nás, Zuzka a Bára. A myslím, že to ve finále měli moc hezky zmákli, že to bylo plynulý a bylo to prostě, nepocítil jsem žádný jako zásek. Jako jediný co asi, že jsme, když jsme vrovanými busem, tak bus nás místo za 4,5 eura chtěl svý za 22, tak ale k tomu se možná ještě dostaneme, že. Organizace plynula. Jo, určitě. A myslím, že tomu i pomohla jako úvodní schůzka, že jsme věděli prostě, co nás čeká. Měli jsme to všechno vypsané v Notionu. A právě i to, jako, že jsme si vlastně uvědomili, že to není úplně už trip se základkou, že každý trošku jako zodpovídá sám za sebe, tak všichni jsme dodržovali srazy, časy, až na jedince, co třeba odbíhali na záchod a tak. Tak dobíhali na poslední chvíli většinou tady ty autobusy, vlaky, ale jinak jako organizačně bez problému překvapivě. Já bych, myslím, že tam do jistý míry hrál i nějakou roli to, že jsme se na tom trošku podíleli jako všichni, že jsme věděli, o jaký program se jedná, věděli jsme, říkali jsme se, hele, teď jsme jako unavení, jsme se shodli jako skupina, tak jsme řekli, tohle posuneme a věděli jsme, že tam budeme být třeba v 16.30 a budeme někde. Takže se na tom jako podíleli všichni a nebylo to takový to, jako když jedete, nevím, s babičkou, s dědou busem do Chorvatska a pak se tam ztrácejí důchodci, protože zapomněli, že jedou červeným autobusem a ne modrým, takže... Myslím, že to bylo velmi plný. Až jsem byl překvapený, že takhle velká skupinka, takhle daleko se to hezky zorganizovalo. Velké šikovný organizátorky. Je to tak? Velký pochvala pro ně, velká pochvala. Co byste doporučili, kdybych se chtěla vydat do Finska? Co byste mi doporučili, ať si sebou rozhodně nezapomenu do autobusu? No. Citron. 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 Ano, my jsme totiž zjistili, respektive Lukáš chytil nás, informoval o tom, že citron je přírodní kinedril. A když nám bylo nějak trošku jako hůře, ne, že bychom tam úplně měli nějaký zvracecí problémy, ale přece jenom člověku třeba na té cestě je hůře, když si člověk dá citron, tak to tak jako hitlo a fakt to pomohlo, to bylo zajímavý. Jste to možná nejvíc useful tip, který se dneska padne, že citron je přírodní kinedry. Užívejte citron, no, když mám. Je to fakt zajímavý, pomohlo to. Luky k tomu má i přesný to biologické vysvětlení, takže když tak za ním. A za mě to pak určitě nějaký to jídlo a ty řízky a prostě to, jakmile se vytáhlo, tak všechno bylo lepší, že když člověk není hladový, tak se vždycky jede líp. No. Plus samozřejmě nějaký věci na spaní, že jo? Takže holky třeba měly i karimatky na zemi, to jsem litovala, že jsem si já nezbalila. Nějaký polštář, takový ty prostě klasiky. Ale dobrý tip, třeba netahat polštář, ale jenom povlak od polštáře a ten nacpat třeba šálou nebo mikinou. Že člověk jako ušetří pak i místo v batušku a může se pak rozšoupnout ve Finsku třeba na nákupy. A když jste takhle spali třeba i na té zemi, na těch karimatkách, to je v pohodě, to nikomu nevadilo při cestě? No tak pan autobusák jako některý párkrát s náma problémy měl, ale když jsme se drželi v té zadní části autobusu, že jako jsme úplně nepřekáželi, tak to bylo v pohodě. Co jsem tak koukala, tak někteří cestující jako nebyli z toho úplně nadšený, že po každý, co se chtěli zvednout, tak tam skopli Báru do hlavy. To, jako všimla jsem si ten jeden pán, ten už nás měl asi plný kecky, ale jako, co jsem i tak jela delší dobu autobusem, tak se to běžně praktikuje tohle, že lidi se natáhnou do uličky. Honziku, ty jsi říkal, že jsi si chtěl vyzkoušet, jaký to je jet v zimě takhle do nějaký severský země. A tak pověz, jaký to je, mě to totiž taky zajímalo. Měl jsem takový představ, že tam budou všude jako strašný kopy sněhu a že prostě tam budu chodit po ramena někde zapadlej, což vlastně tak nebylo. Nicméně ty města, třeba silnice a tak dále, chodníky, byly tím sněhem opravdu pokrytý, že to neudržujou. A v tom to bylo zajímavý, že to se tady v Praze jsem to snad nezažil. Takže očekávání to do jistý míry nějakým způsobem naplnilo. Ale že by jsem tam někde zažil, že by byl fakt jako sníh, jako nějaký úplně ranec, to ne. Ale ono to asi já to ani jako nejde, nebo nevím, jak to jako funguje se sněhovýma srážkama, přesně to bych si tady tahal prostě možná nějaký dětský představ, jestli jsem do toho zapojil. Ale jo, bylo to hezký všechno pod sněhem, paráda. No. Já mám zkušenosti ze skandinávských zemí z léta hodně, procestoval jsem všechny. Tedy jsem to nějak trošku porovnával, nebo čekal jsem, co bude, co nebude. No, dopadlo to dobře, no. Jakou nejnižší teplotu jste tam zažili? Jo, já mám naměřeno minus 24. A to už byla jako síla. To člověk jde a zamrzají mu řasy, obočí. V nose normálně prostě chloupky zamrzají. Ježišmarja. Příjemný. Ale je to hustý. Jako zase takovouhle zimu jsem fakt nezažila taky nikde. A
to zajímavé. Ale myslím si, že tak od těch jako 20 už pak člověk nepocítí takový rozdíl. Jestli je jako minus 18 nebo minus 24, tak už prostě člověk potřebuje termoprádlo, hlavně tváře zakrejt. A už je to tak jako pocitově podobný. Mm-hmm. Je to zajímavé, že já jsem třeba to jsem v Česku i nezažil, nebo v Rakousku, v Itálii, kdekoliv na horách, že by člověku fakt byla zima na obličeji, že tam jsem jako musel mít, takže jinak to bylo jako vyloženě nepříjemný. No, takže. Ale pak jako co je hodně znát, když jde člověk na nějakou procházku nebo něco, tak i když je jenom chvíli v takovémhle mrazu, tak je docela rychle unavený, že prostě tělo se musí zahřívat. A to je takový jenom můj postřeh, ne, že by to bylo asi nějak podstatný, ale kdyby někdo šel do velkého mrazu, tak si dává pozor, ať se moc neunaví, nebo ať nezmrzne, no. Takže byste doporučili sebou termoprádlo, něco na obličej, nějaký šátek, nebo kuklu, nebo něco, a energetiáky do baťušku. Energetiáky? No. Říkáš, že jsi byl unavený. Jo, jasný, no. A ještě určitě doporučuji nějaký krém na ruce a na pusu, protože to tam člověku strašně jako vysychá. A je dobrý to hydratovat. A kde jste zažili těch minus 24 přesně? No vtipný bylo, že minus 24 bylo v tom nejjižnějším městě, který jsme navštívili. Ale zrovna to tak jako vycházelo na ty 3 týdny, že ta největší zima byla první týden, takže my jsme to chytli právě v Tampere. Mm-hmm. Tam bylo minus 24. No a vlastně, co jsme přijeli ten třetí týden za polární kruh, tak tam nás čekalo krásných asi 0 nebo dokonce jako 1 stupeň, takže nám se tak obrátilo, protože zrovna ten týden, co my jsme byli v Tampere, tak za tím polárním kruhem bylo třeba minus 40. Jo, že nemá kalamita, zavírali všechno, zavírali se lidi doma, školy nefungovaly, takže ještě jsme měli asi vlastně docela štěstí. To jo, no, to je minus 40. To už by ti neumrzali jenom řasy, to už. Už by Honzík vyšel ven před ten barák a by padnul prostě. A vy jste teda projeli Tampere, Jyväskylu, za polární kruh jste se dostali a co jste ještě viděli? A pak už jenom Helsinky, když jsme se vlastně vraceli. Mm-hmm. A takhle ty 4 městečka jsme projeli. Takže to bylo fajn, že jsme viděli od všeho trošku něco od přírody, od kultury. V těch školách jsme byli. Fakt, že za mě to byl úplně takový ideální výlet od všeho trošku. Co se vám nejvíc líbilo? To já nemůžu říct, to by jsem tady dostal, že já jsem hodně na auta, mě tam jeden klučan mě tam svezl ve vohlu, který měl trošku pošéfený, takže to jsem, ale to jako, jenom pro mě to bylo jako velký zážitek, jinak to bylo samozřejmě, tam je spoustu dalších zajímavých momentů, který máme zmiňovat, nebo to je jasný. Že třeba už jsme jenom hráli, jsme tam s těma karty s kamarádama dostiž do rána, Gábo, Albert bude vědět, a měli jsme tam, že jsme se jenom sázali, oni se jsme třeba v trenkách právě v těch minus 20 běhali venku, nebo takhle a tak. Pro mě to byl jako celkový zážitek, prostě pěkný, takový uzavřený, jak jsme tam byli s tou skupinkou a poznávali jsme tam tu jejich kulturu, tu jejich školu a tak, no. Jo, pro mě taky asi určitě nejsilnější zážitek byla ta Jyväskylä, kdy tam se mi i nejvíc líbilo v té škole, hrozně taková jako přátelská atmosféra. A už jsem si tam přišla jak doma, my jsme tam vlastně chodili 5 dní v kuse do té školy a pak to bylo loučení, jak se třídou třeba na gymplu, jo. A tam vlastně jsme byli i na takovým obrovským jezeře, kam jsme šli bruslit, na takových hrozně jako hloupých bruslích, teda to je i na TikToku vlastně, můžete najít na TikToku se střih právě z těch bruslí, kdy vlastně mají volnou patu jako běžky třeba. No tak jsme tam s tím trošku bojovali, to byl silný zážitek. A no, taky prostě. Ani tak nešlo vlastně o to místo, když nad tím tak přemýšlím zpětně. Ale o to, s jakýma lidma se tam byli a co jsme společně vymýšleli za kraviny. Když jsme třeba koupili karaoke mikrofon a budili Vaskylu po ránu s písničkou. Už máme dokonce 2 karaoke mikrofony, není to tak? Dokonce. Mimochodem tu myšlenku, co Kačka zmiňovala, že nejde o to, kde člověk je, ale s kým tam je. To mi předal jeden pán na Learning Circusu zase do Španělska, když jsme jeli stopem, tak to. Teď mi to docvaklo, že tak jako to spojuje hezky. Karaoke mikrofon, a co jste do toho zpívali? Měli jste nějakou jednu jako konkrétní písničku? Nebo? No, měli jsme takovou sloku, bych to nazval. Já jsem moc ráda, že se ptáš na okázku, protože Finsko je hodně známý karaoke, že jo? V každém baru je karaoke, všichni mají takovou svoji go-to karaoke písničku a berou to fakt vážně. Jo? Tam jako Fin, jak ona začne zpívat karaoke, tak úplně člověku to až jako vyrazí dech, jaký jsou všichni dobrý pěvci. No a to my jsme teda neměli, my jsme tak jako do toho hulákali, co nám přišlo zrovna pod ruku. Ale byli jsme jednou v karaoke baru a tam už prostě kluci ty byli
jako vyřízen. Ty nebyly teda od nás, ale byly tam nějaký tři kluci, chtěli zaspívat písničku a tahal to tam chudák sám, protože ten zbytek prostě odpad. No a naštěstí ta písnička měla takový hodně jako jednoduchý text a furt se tam opakovalo slovo hen. Přehlasované a n. Tak my jsme tam tak stále jako pomáhali jsme mu vždycky, jsme hen, zařvali do toho mikrofonu, pak už to na nás jako natáčela. Stala se taková ikonická písnička naše a pak vlastně na každém karaoke jsme to zpívali v každé volné chvíli, ve školách, po ulicích. Právě. Pak se to hodíte tady sloku třeba? Hen. Já umím tu první, tam je něco hen, zajmos uskomán, hen, tuturutru. Taková, neustále se tam opakuje hen a hen, to je taky zajímavý, to slovo znamená on nebo ona. Právě oni mají takhle jako neutrální, takže to je s dobou a záleží to na tom kontextu. Co prostě pokroková země, no, to jako vůbec se tady nedá srovnat. Mega, fakt. Záleží to právě na jako kontextu té věty. Takže konkrétně v té písnice je to něco jako o dívce. Jaká klasicky zamilovaná předpokládám písnička to bude. Nebo o něčem neurčitým. Nebo. Něčem mezi. No. A oni tam jsou ve více věcech takhle, když řeknu pokrokový, že třeba i záchody, tam nemají rozdělení úplně na kluky holky, prostě tam jsou záchody a tam jde i kluky holka. Ještě jsme tam viděli v té vlastně, že tam měli, původně tam měli cedulky a to teď mají slouplý a už to mají. Nemuseli dělat nový cedulky, ne, jenom prostě to slouplý, ano, jsou tam dvě místnosti, předpokládám, že dřív to byly páni a ženy a teď jenom slouplý cedulky a už můžete jít kam chcete. No. Já jsem to zažila takhle v Berlíně, no, to jsem byla v Berlín Spieltheater. Na jednom představení, tak jim hodně jako queer LGBTQ+. A tam mě to taky překoplo, no, že tam jsem vešla jako na dámský záchody nebo prostě neutrální genderově a hned tam byly jako mísy vedle vchodu, tak tam jako to neudělali genderově neutrálně, jenom taky sloupli prostě ty. Tam teda mísy nebyly, no. No já si myslím, že u genderově neutrálních... Jo, myslela jsem pisoáry, ne, mísy. Mísy jsou asi všude, ale myslím si, že u genderově neutrálních záchodů by ty pisoáry měly být někde schovaný, no. Jinak proti ním nic nemám. Tak, každopádně teda Finové jsou hodně napřed a mě by zajímalo, co jste si kromě záchodu a písničky hen odnesli. Ještě o hodně, ať už je to kultura, jídlo, nebo i klidně už tymi metodika můžeme zabrousit, co jste si odnesli. Takhle, co mě nejvíc zaujalo, tak bylo, když jsem se bavila vlastně, jaký mají oni výhody jako studenti, protože se, že ho říká o Finsku, jak vlastně oni jsou strašně napřed v tom studiu a v tom vzdělávání. Takže tam jsem se hodně snažila jako zjistit informace. A zjistila jsem, že právě třeba i v Timi lidi si myslí, že to vzdělání není zas tak napřed, jako my ho třeba vnímáme v té Evropě. Že vlastně, když se jedná o nějaký jako klasický obory, tak je to i dost podobný tomu, co máme my tady u nás v Česku. Ale vlastně být studentem znamená mít jako spoustu výhod, že oni automaticky mají nějaký příspěvky od státu, mají příspěvky na bydlení, což teda je i u nás, ale předchází tomu jako dlouhý papírování a otázka, jestli je to vůbec míněno pro studenty. A i vlastně jako do toho podnikání, do těch začátků podnikání, tak mají super benefity, že právě třeba stát financuje po určitou dobu, než jsou schopni jako přeměnit ten svůj projekt na ziskový. Takže v tomhle mi přijde, že fakt jsou jako napřed a že to i podporuje ty mladý k nějaký podnikavosti a k něčemu prostě vybudovat něco svýho a jako vzdělávat se v tomhle. Tak to za mě. Je to tak, mě tam hodně zaujalo, že když jsme měli třeba schůzku s holčinou, která je teďkon alumni, což je vystudovaný team trainer, která dělá, myslím, že to jmenuje Ecola, je to tak? Mm-hmm. Což jsou nějaký takový péče o tělo a hodně se zaměřují na žiletky. Tak on nám popisoval, že když si třeba potřebovali na firmu půjčit, myslím si, že to bylo 10 000 euro, jestli se napletu ten úvěr, tak polovinu z toho vám vlastně pokrývá stát, že řeknu, když se něco pokazí, bylo to povinné, nebo tři čtvrtiny toho úvěru jim pokrývá stát a řeknu, když se něco pokazí, tak to jde vlastně za státem. Nicméně, když se to pokazí a vy to nezvládáte splácet, čas se dluží vlastně ten stát, tak máte zákaz podnikání na nějakých 10-15 let, abyste jako neudělali takovouhle blbost znova pro ten stát. Ale to je vlastně příjemný v tom, že ty lidi se nebojí tolik podnikat z toho důvodu, že když se něco opravdu pokazí, tak jsou takhle zajištěni. Přičem ještě po té době, co podnikají a ta firma nemá třeba nějaký dostatečný ekonomický růst, aby mohla zajistit ty majitele, ty, co třeba zakládají tu firmu, tak stát jim dává nějakou aspoň minimální jako peníze, kterých můžou vyžít.
Což je taky podpora, že firmu třeba, abyže máte prostě můžete tu firmu budovat třeba 2 roky a stát vám dává peníze, abyste měli čas ji vybudovat. A jakmile ta firma, když se jaří jako moc blbě a ten stát vidí, že ta firma jde do kytek, tak vám to utne, že prostě té firmě se nedaří. A když se vám daří zase už dobře, jestli jste schopni vyplácet, tak už vám to taky vlastně jakoby, tady ten přísun peněz utne. Nicméně je tam prostě dobrý, že člověk má prostor to budovat, bylo by řečeno ve volném čase, který má díky tomu, že nemusí chodit do práce, aby se zabezpečil. Jo, o tom už jsme se vlastně bavili tady před natáčením a to mi od té doby šrutuje v hlavě. A co ještě dalšího byste, nějaký uvědomění, který si odnášíte z toho Finska? Tyjo, uvědomění. Za mě bylo hrozně jako překvapivý, že třeba, že ho všichni známe jako kulturu finských saun a tak. Takže vlastně tam mají hodně, jednak v těch saunách, ale jednak i jako v běžném životě jinde, tak mají hrozně jako důvěru v sebe navzájem, že právě třeba člověk jde do sauny, koupí si lístek, ale žádný lístek nedostane a vlastně jako na něm a na jeho že ho svědomí, aby ten vstup zaplatil a pak prošel do té sauny. A že jo, my Čechové hned jsme jako přemýšleli, tyjo, teď to je hustý, teď prostě člověk nemusí to ani platit, teď prostě proběhne. A jim tohle vůbec jako v hlavě neběhá takovýhle myšlenky, že jo. Nebo to jsme si aspoň mysleli, já jsem se to pak i ověřila, že jsem se právě ptala jako Finu, jak oni to s tímhle mají. A že jsou fakt takový prostě jako vycepovaný, jo. Že i že mladí kluci mají vlastně po maturitě povinnou vojnu, minimálně na půl roku, maximálně na rok, myslím, že tam můžou být. A že se to hrozně fakt podepisuje v tom, jak oni jsou prostě podle těch pravidel, jo. A i my, jak když jsme chodili třeba po té ulici, že jo, s mikrofonem, tak oni tak jako, je, co se tady děje. Jo, že mi přijde, že jsou takový jako moc nevybočovat, prostě následovat ty pravidla. A to mě tak jako zaskočilo a no. Abych to možná nazval, že jsou takový pokorný, když jsme se tam bavili s nimi, tak oni říkali, že když někdo něco umí, tak se jakoby, a někdo ho pochválí, tak říká, ne, já nejsem tak dobrý. A že tak, to je třeba zase kontrast Američanma, kde já jsem byl jako přes v Americe, jak tam jsem to zase viděl, že někdo uměl, nevím, něco a byl z toho hnedka, z něj hnedka bůh, dle jeho názoru. A pro mě zajímavé uvědomění bylo ještě, že oni třeba sladkosti a alkohol mají docela drahý, i na poměry nějakých, jakoby, kdybych to porovnal s jinýma potravinama. A je to z toho důvodu, že tam jsou prostě vysoké daně, aby to ty lidi nežrali. Když to chcete jíst, tak se to zaplaťte a budete prostě jíst i nezdravé věci a pak se za to budete mít zodpovědnost, že jste jakoby tlustý, že jste prostě nezdraví a tak. Tady zmiňujeme taky ty jako pozitivní věci, mám pocit. A co se třeba na tom výletu úplně nepovedlo? Tyjo, to je právě zajímavý, když jsme jako sepisovali holkám zpětnou vazbu, tak já jsem vlastně si nemohla moc vzpomenout na to, co se nepovedlo. Jakože by fakt bylo, že nějaký fuck up, to si myslím, že asi ani ne. Nebo? Já bych řekl, že to právě proběhlo docela plynule, no. Jak jsem zmiňoval hnedka na začátku. Jako jediný, co mě napadá, tak nevýhoda těch velkých skupin, tak jsou prostě srazy. Jo, že holky můžou dát sraz o 15 minut jako s rezervou radši, že jo, dopředu a i tak nikdo tam není včas, takže to pak jediný takový jako mínusový bodík, bych řekla. Tyhle srazy, ale jo, vlastně, co se nepovedlo, jedna věc jsem si vzpomněla. Vlastně hned náš první jako celý den v Tampere měli jsme domluvenou schůzku s Jukou, což je významná osobnost tými metodiky, že jo. Měli jsme s ním domluvenou schůzku v Crazy Townu. A teď přijdeme, všichni staneme, že jo, na tu osmou, natěšený, co se bude dít. A Juka nikde. Tak Zuzka volá a Juka byl v Jyväskylä, což je docela jako daleko na to, aby stihl dojet. Takže to už jsme mysleli, že jako tady naše přání se s ním setkat je ztracené, ale naštěstí tam byl Heiky, což taky významná osoba s těmi metodiky, napsal knihu Friend Leadership, tak ten tam měl zrovna naplánovanou nějakou schůzku v Crazy Townu a takhle se nás statečně chopil a zachránil den, takže fuck up, ale vlastně ve finále Juku jsme pak taky potkali v Jyväskylä, takže vlastně z toho byl ještě příjemný zážitek. Dopadlo to tak, jak to dopadlo mělo. Přesně tak. Hezky řečeno. A ty jsi tady teď zmiňovala, Kačí, že ta velká skupina lidí, že je to blbý kvůli těm srazům a tak. Jaký třeba vnímáte výhody a nevýhody toho cestovat sám? Nebo se skupinou lidí? My jsme tady měli vlastně Lauru s jejím gepírem, ona to vlastně celý odcestovala v podstatě sama. Tak jestli máte na to nějaký pohled, názor? Já bych taky řekl, že to záleží na tom, jaké je člověk vlastně osobností, jakou má osobnost
a někomu zkrátka jednoduše vyhovuje cestovat sám, že se nemusí na někoho vázat, zabalí si, kdy chce, jede si kam chce, jede si jak chce. Nicméně v tom je v takhle větší skupince, obzvlášť když se znáte, když pojedete s 20 cizími lidmi, to bude asi něco jiného. My jsme takový hodně propojen, bych to nazval, náš tým, obzvlášť taková jako menší rodinka. A já jsem tam hodně pociťoval, že prostě když jsem něco neměl, když jsem něco potřeboval, tak mi to dal jako někdo jiný nebo půjčil, že vždycky jsem se měl na koho obrátit a tak jsme se jako navzájem doplňovali, že když se šla prát pračka, tak jako řekl, jdu prát pračku, ty jsi do toho dal jako věci, šlo se prát, nebo když se šlo vařit, hele, mě chybí těstoviny, máte někdo těstoviny, já mám těstoviny, máš těstoviny. Blbě řečeno, ale je to spíš takový pocit jakoby bezpečí, bych to nazval, že i když kdybychom jeli, nevím, do Afriky a byli jsme někde úplně v džungli tam mezi domorodcema, tak vím, že bychom si tam nějak jako společně pomohli. Protože jsme prostě kamarádi, jsme parta, známe se a nějak to vždycky vymyslíme. Mm-hmm. Jo, hodně s tím souhlasím, obzvlášť u toho vaření, třeba to byla fakt sranda, že jednou, ty já mám pesto, já ho musím sdělat, ty já mám zrovna těsto, ne, já taky musím sdělat, já mám ještě kosku síra, teď jsme prostě tři lidi se dali dohromady a měli jsme večeři, tak to je rozhodně jako jedna z těch výhod. A pak vnímám i to, že třeba ne každý je tak jako iniciativní, nebo takový proaktivní a třeba odvážný jako komunikovat s cizíma lidma, ale v té velké skupině se vždycky najde někdo takovej, takže pak bylo super, že třeba Tony nám jako zařídil schůzku v jednom startupu, tak to bylo moc fajn. A současně taky byli jsme pak vlastně za tím polárním kruhem na snowmobilech. A to byla taková nuda, my jsme prostě jeli tam 20 km v hodině, táhli jsme se prostě za zástupem dalších třeba 40 těch skútrů. A říkali jsme, tyjo, tak za to jsme utratili takový peníze. No a samozřejmě našel se někdo, kdo jako nevydržel mlčet a prostě řekl, heleďte se, nezlobte se, my jsme chtěli aspoň jako to vytáhnout na těch 40 kilometrů, trošku to jako rozjet. A právě díky takhle jednomu nebo dvou odvážlivcům jsme pak měli z toho úplně neskutečný zážitek a tak jedno moudro, líná huba, holé neštěstí, to se z toho odnáším. Je to plný takových mouder. A, takže to si myslím, že pak se tak jako každý doplňuje, každý je dobrý v něčem jiným a dává to příležitosti pak všem. No nicméně jsem si vzpomněla ještě na jednu výhodu vlastně Finska a toho vzdělávání tam. Jak Žolty mi Akademia značka vznikla tam a už tam nějakou dobu funguje, tak je vlastně hrozně znát, jak oni spolupracují s firmama a i mají v nich tu důvěru, což třeba u nás ještě tolik nevnímám. Je to na dobrý cestě, ale furt ještě nejsme tam. A právě při té příležitosti tak pro nás zařídili i BGčko. Což bylo, že super, že jsme všichni si mohli vyzkoušet na něčem pracovat. Měli jsme vlastně tři různý zadání a jedno z nich bylo dokonce od města Jyväskylä, což jako docela wow. Měli jsme vymyslet pro ně nějaký event podzimovej a vlastně bylo i hrozně fajn, že na tom městě tam byla fakt jako mladá slečna, že jsme neměli pocit, že teďkon musíme jako udělat radost nějakým úředníkům, ale fakt prostě mladí lidi pro mladí lidi. Tak to byla hrozně fajn zkušenost a vlastně, když jsme jako i vymýšleli, kam půjdeme na tom zadání pracovat, tak jsme zase navštívili teda Crazy Town, což je vlastně coworkový space, který vymysleli studenti z Tymi Akademia, myslím, že absolventi. A to bylo taky hrozně fajn. Tam bylo, vlastně bylo zavřeno, ale my jsme říkali, tyjo, ale my jsme s Tymi, nás musí pustit. Tak jsme prostě klepali, než paní z vrátnice přišla a jako ptávala se, že jo, co tam dělá taková banda studentů. Tak my právě, že jsme s Tymi z Prahy a že bychom rádi jako využili jejich prostor a tam na to člověk prostě slyší. Tam fakt, jakmile jsme jako zmínili tohle, tak hned jasně, jasně, pojďte tady, kafíčko si dejte, využijte, jaký chcete prostory. Takže to je moc fajn a právě ten Crazy Town je jako super věc, což bych i ráda třeba někdy do budoucna dostala k nám, protože je to fakt super, jak pro malé firmy, pro startupy, tak takhle i pro vlastně jakýkoliv podnikatele, co chtějí pracovat někde v klidu. Super, děkuju. Mě by zajímalo, co vás osobně motivuje cestovat. Mám jít první. Pojď, Honzíku. Mám to brát z pohledu čistě Tymi nebo z pohledu nějakých jako osobních? Asi jak chceš, motivací. Ale co ti první přijde na mysl? Dobře. Mě to motivuje poznávat jiné země, cizí země, ať už tady v Evropě, která sice ta kultura bych řekl, že dosti podobná v dost jako věcech, nicméně i tak se dají najít zajímavý rozdíly, zajímavý místa, které se dají objevovat a motivuje mě to, prostě je to fajn, baví mě to, člověk se pobaví s novýma lidma, pozná nový lidi, pozná nový místa, krajina jiná a celkově si myslím, že to dá člověku taky úplně jiný rozhled do toho světa, než když tady jenom sedím v Praze na zadku a můžu se sice koukat do telefonu, jak to někde je krásný, ale pak třeba člověk tam přijde na to místo a zjistí, že to je úplně jako jinak. Nebo naopak objeví úplně náhodně místo, jede autem někde, nebo se tam ocitne z ničeho nic,
jen tak na, vlastně náhodou a zjistí, že objevil něco krásného, který nikdy jako neviděl na Instagramu nebo na sítích, vlastně asi ani nepočítal. A líbí se mi v tom ta spontánnost v tom cestování. Takže ať už je to ten Timmy Race, nebo ať je to cokoliv, když někde cestuju sám, no, tak je to prostě pěkný, když člověk něco objeví náhodou. Jen tak. Mm-hmm. Jo, pro mě je to hrozně fajn způsob, jak načerpat inspiraci. A i to vnímám obzvlášť teď po tom Finsku, že vlastně jsme přijeli a hrozně moc jako nápadů, co jsme tam načerpali, jak od studentů, tak klidně jako jenom day to day life, tak vlastně to, že pak člověk má hned zase jako náladu zase do té práce něco přidat a tak. A přesně taky zjišťovat, jako jak vůbec fungujou. Ačkoliv jsme byli furt v Evropě, takže už taky ta mentalita je tam trošku jiná, tak v tomhle objevovat. A jestli tak jako třeba uvědomím vždycky, co tady máme, jak je ta Praha krásná a takhle, takže vždycky se pak i člověk o to víc vrací domů a váží si toho, co má, tak. Je to tak, to je dobrá myšlenka, to jsem chtěl ještě taky zmínit někomu hlavou, že já jsem byl teda přes leto v Americe a člověk si uvědomí, že vlastně, jak je to důležité mít ten pocit bezpečí na tom místě, kde je a vážit si toho, co má. Nicméně pak je dobrý si dát třeba do kontextu, jaký věci tady naopak chybějí, jaký by jsem tady chtěl zlepšit, jaký by jsem tady chtěl mít a na základě toho se zkusit nějak zařídit. Takže je to dobrý určitě na, tu, na ten celkový rozhled. Kam plánujete příště? Jo, to je dobrá otázka. Já jsem teď vlastně nově členkou international týmu, tým, co zařizuje právě takovýhle výjezdy do zahraničí, tady u nás v týmy. A plánujeme velké věci. Vypadá to nadějně z Tanzánii, což je stát v Africe, takže to je zase úplně jiná kultura, velká příležitost zase poznat něco nového a taky srovnat si svoje vlastní hodnoty, že jo, myslím, že... No, taky pojedete autobusem. Ne. To jsme ještě právě neřešili úplně. Doufám, že takováhle nabídka ani nepřijde. I co jsme jenom koukali na letenky, tak jako přes den se tam letí. Když chce člověk trošku jako low-costově, takže Flixbus nechce ani vědět. Měsíc prostě. Možná nějakou nákladní lodí, ale jsem si říkala, to je docela... V kontejneru. Docela smart, ano. Coworking space. To sice asi trošku černá zóna už, ale... Teď si nevybavíme vůbec Tanzánie u moře. Je. Ale jakoby z druhý... Je to jako na východě, takže člověk se musel hezky oplout celý, obeplout celý. Hmm. No. Tak to bychom vyrazili teda. Ale mimo to jsme se samozřejmě bavili zase s International i o nějakým zase víc jako low-cost verzi, něco jako bylo Timmy Race loni, tak něco takového bychom rádi uspořádali pravděpodobně i letos, že to je i super takhle pro ty tučňáky, vlastně pro prváky, ať přičichnou k tomu cestování a nemusí do toho hned jako lejt balík. Já bych jenom chtěla zmínit, že na Timmy Race z loňského roku máme taky díl, takže si ho můžete určitě poslechnout. Ano. A co se ještě vybavuju, tak by se měl jít snad do Japonska, ne? Někdy možná. No. To je takový náš tajný sen, bych to nazval, protože tam je taky Timmy. Nicméně to Japonsko je peněžně trošku jinak nákladně, ať už to bychom museli opravdu letět, předpokládám. A tak taky by se to dalo. Flixbus jako na nákladní lodě. Jsem, jeden kamarád měl, Michal kamarád, ten tady u vás taky podle mě byl, měl myšlenku, že bychom tam do té Tanzánie dojeli na motorkách, který jsem to vypočítal, že by to trvalo zhruba 280 dní, tak pochopil, že to dobrý nápad není. A ještě bychom museli přes nějaký ty crazy země, myslím, že Somálsko bychom tam museli trošku projet, tak nevím, kolik by nás dojelo do té Tanzánie a v jakém stavu, jestli s oběma ledvinama a tak, ale to je jedno. Nicméně to Japonsko bylo určitě zajímavý, ale tam bychom předpokládám letěli, takže by se to nedal pokládat úplně za Timmy Race, protože tam je podmínka toho. Nepoužít letadlo. Ale pro mě je lákavý. Mně se moc líbil ten poslední Timmy Race do Španělska a ještě jsme nebyli v Bilbao, takže by jsem byl opravdu rád, kdybychom to vzali třeba ještě přes Amsterdam, kde by taky měl být jedna Timmy, přes Amsterdam do Bilbao zase stopem. To by bylo opravdu zajímavý a byl bych moc rád, kdyby to holky uskutečnili. To by mu dělalo radost. Tak to jsou velký plány. A já mám tady na vás poslední otázku. Proč si myslíte, že by víc lidí mělo cestovat? No za mě je to přesně nějaký jako rozšiřování svých obzorů a právě třeba i jako ta vděčnost, že si fakt člověk uvědomí, co má tady doma a jak se vlastně má třeba i dobře a právě bezpečně a tak. Ale samozřejmě, když pak navštěvujeme i bezpečný země, jako třeba to Finsko a tak, tak zase člověk načerpá tu inspiraci právě do toho podnikání nebo klidně i tady do Timmy, jak přenastavit věci, že je
je třeba fajn na věcech spolupracovat a nemít týmový role, jenom jako role, ale jako celý týmy. Takže v tom vidím jako spoustu výhod a hlavně fakt jsem si díky jako Finsku i uvědomila, že je docela rozdíl mezi cestováním a cestováním, že když jsem třeba vyjížděla vždycky o prázdninách jenom s kamarádkou někam, tak mi došlo, že jsem kolikrát ani neprohodila jako slovo s nějakým lokálním člověkem a vlastně ani o té kultuře se toho tím pádem moc nedozvěděla. A že je právě takhle hrozně fajn cestovat právě do těch jako jiných škol, kde jsme víceméně, ne, nechci říct nuceni, ale bylo by divný, kdyby jsme jen přišli na kukačku a neprohodili ani slovo. Tak vlastně je to super příležitost, jak fakt se bavit s lidma a úplně z toho cestování mít jiný zážitek a fakt třeba pochopit tu kulturu a pochopit, proč se ty lidi takhle chovají. Tak to jsem si fakt jako uvědomila a od teď chci praktikovat na dalších cestách. Prostě infiltrovat se mezi místní. Náš kouč to hezky shrnul, že buď si člověk může koupit gauč, no a mít ho 10 let a pak ho vyhodit, nebo si může pořídit, dopřát nějaké cestování a pak to mít vzpomínku na celý život. Samozřejmě, jdete třeba cestovat na měsíc, tak si řeknete, gauč budu mít 10 let, nicméně za ten měsíc můžete kolikrát prožít víc těch věcí, než člověk, co prostě sedí 10 let na tom gauči, za mě. Ale je to všechno o tom být, jako mít tu iniciativu a prostě jít do těch věcí po hlavě a být trochu spontánní, mě se to tam strašně líbí, jako když jedu na týden do Chorvatska, ležím tam na pláži, tak super, no, se odpočinu, možná si přečtu nějakou knížku, budu mít hezký čas s rodinou, ale není tam furt takový to dobrodružství, že člověk fakt si říká, tyjo, kde budu dneska spát, co budu jíst, prostě a v finále mu to jako jedno, protože ví, že se nějak zařídí, že tam je s někým, kdo ho podpoří a podpoříte se navzájem. A to mi na tom přijde krásný, že v té dnešní době, která je taková hodně v tom uzavřená a furt člověk se za něčím žene, tak v těch momentech si připadám volný. To byla krásná myšlenka na závěr. Já vám moc krát děkuji, že jste přišli se na nás podívat do Timmy Talks. Moc krát děkujeme vám posluchačům i vám divákům, co na nás koukáte na YouTube. Zároveň bychom rádi poděkovali Provozně ekonomické fakultě ČZU za zapůjčení těchto super prostor a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Tak zatím ahoj. Mějte se. Moc děkujem za pozvání, mějte se krásně a cestujte.